Ne, nevidím, neslyším. Žádný hry na jasný. Máš jen odsud. Jakmile by se někdo objevil, okamžitě si to zachrání. Tak jo. Jo. Budeš vídat a já budu na zámku. Dobře. Jasný? Problem tvůj.
vyplní za ním nevím. Vídej, Popelandu. Popelandu? Kde je Popelan? Tady všude. Všude kolem tebe je Popelan. Ty jsou tady takové krásně barevné a trochu počmárané. To je moje práce. Popelan, to je svět, ve kterém se lidem daří o trošičku lépe, než v tom vašem. Takže by se z něm možná mohl najít i o trošičku lepší příjmení, než která se k tobě za ním hodí. No, a jak bych to měl asi tak udělat? Chlapče, dočkej času, jako čekám za klasu. Nejdřív tě představím, musíme pamatovat na dobré vychování. Pojď. Krásné dobré odpoledne, dámy. Ahoj, Mary. Ahoj, Mary, kolik nám to vedeš? Milý Oli, tohle je Sally a tohle je Wendy. Milé dámy, tohle je Oli, zatím nevím. Ahoj, Oli, moc mě těší. Dobrý den. Další dítě. Jo, taky mě těší. Dobrý den. Vypadáš se dlouho, co jsi unavený. Nedal by si zmrzlinový pohár? Dal. Sily, Oli už měl dneska kakao a sušenky. Se sladkým se to nesmí přehánět. Ale prosím, mě tě takový vyhrdlý. Jeden pohár mě tomu neublíží. Dobře, ale jenom pro tentokrát. A? Můžeš ho provést po Pilindem, já si ještě musím něco zařídit. Budeme potěšení. Tak pojď. A Oli? Brzy se zase potkáme, nezapomínej na dobré vychování. Ano. By mohli chtít začít experimentovat s alkoholem nebo třeba s drogami. No a to se nepatří. Kéž by každý mohl být tak vzorný jako ty. S tím se ale nedá u všech počítat. Se mnou samozřejmě počítat můžete. Jste mým velkým vzorem. Ano, to mám společného s Pythagorovou větou. Ale teď musím vymyslet, jak tomu neboháčkovi odsud pomoci. Můžeš myslím, že ano? Určitě. Jen z té divoké mládeže, že mi běhá mráz po zádech. Bude lepší, když to vyjde. Hm.
odkud pak ty vlastně jsi? No, já vlastně nejsem od nikud. Jsem s Williamem v loupežnické bandě, ale nejsem od ní. Jak to ty nemáš rodinu? Ne, William je pro mě jako můj bratr. A teď bez ní jsem zase úplně sám. Chudáčku, určitě jsi měl těžký. Ale teď jsi s námi v Popilendu. A tady je všechno veselé a šťastné a na trabletu nemáme čas. My ti pomůžeme s tím tým stříjem. Vy jste tu taky šťastná? No nejsem tu nešťastná, víš? Já bych tu hrozně ráda měla děti, ale ty tu z jistých důvodů být nemůžu. No, hele, tam jde nějaký kluk. A to je zrovna Gary, kouzelnické dítě. Umí čarovat. Ahoj, Gary. Ahoj. Gary, tohle je Ori. Ori, tohle je Gary. Ahoj, těší mě. Jo. Tak jak jsi se vůbec dostal? Přinesla mě sem Mary pod kouzelným deštníkem. Tady jsme srazili musu. A jak to? No, mého kamaráda Williama zatkli. A ona říkala, že by mi tady s tím taky mohla pomoct. A co pak tvůj kamarád bude? Já vím, že krásit se nemá. Ale my máme oba, my jsme měli oba dva hlad a nic jiného nemáme. Krátka chytili ho příčinu, když mi pomáhal. Sely, Sely, pojď se mnou, je to velká. Počkej. Klapci, zvládnete to tady spolu sami? Gary, prosím, dej pozor na Olího. Olí, já se hned vrátím. Sely! Tak, pojď, povedu tě. Tam můžeš vidět sloup na toho, jak to je. No, každopádně máš pravdu. Musíme zachránit Williama. Co mi
If you can use some exotic booze, there's a bar in far Bombay. Come fly with me, let's fly away. Come fly with me, let's float down. Musíme být kvalitnější. Mám plán, jak to chci dostat. Odsud?
Co pak takovýho člověka ty budeš poslouchat?
lež. Znám Diana už několik let a chci pro ní jen to nejlepší. Ach, vlastně se vyhýbá. Tendy, ona tebou manipuluje, pochop to. Jen se běž přesvědčit sama. Půjdu. Vidíš správně? Ty chlastáš? To je tak pravda. Lžeš? Jak jsi mi to mohla udělat? Co všichni ty děti? A to všechno... Co jsi s nima provedla? Wendy, nech si to vysvětlit, ano? Já si to vysvětlím. Nic nevysvětlím. Dále. Co ty tady chceš? No, to mluvit. Odpustit. Mě odpustit. Proč ty bys mě měl odpouštět? No, kvůli všemu, mami. Omlouvám se. Tenkrát jsem myslela, že to pro tebe bude dobrý. Děkuji. Za co?
celý tenhle svět. Aspoň myslím, to poslední. To zní jako smetáčí den. Dal by si zmrzit nový pohár? Prosím, nemohla bych dva? Tři zmrzlinové poháry, prosím. Ale, mami, co budeš jíst ty? Já ale nejsem přeci tvoje mami. Ale kdybys chtěl, mohla bych jít. Nechtěl bys to zůstat se mnou? Myslím, že to by nešlo, ne kdyby to nedovolila. To je pravda. Na to, že bychom odjeli do mého světa. To by bylo moc fajn, ale nemáme na to kouzelný dešku. Ne, že bych poslouchala cizí rozhovor. Ale říkala jsem si, že tohle by se vám mohlo hodit. Kouzelný dešku? Mary Poppins, model 1. Ale tady se tak, vy se nechcete vrátit zpátky? Když tady je tak krásný. Kolena mě nebudí, záda mě nebudí, chudok to mám. A ty důchody u nás, to už za nic nestojí. To by se nám vlastně ještě mohli hodit klíče od mého bytu na Vinohrady. Mandy, ahoj! Ráda tě vidím. Neuvěříš, co se stalo? Povídej. Stěhuju se do olího světa. Co? Aha, a rozhodla jsem se, že kvůli tomu přestanu. Mandy, to je vtipný. Já jsem ti zrovna začala rozumět. Ale dobře. No. Dobře to dobře. Ne to půjde. Ale já už teď musím jít. Je mi to líto. Nerada se vám. Pardon. Promiňte. Ano? Nemáte náhodou můj deštník? Vy myslíte ten modrý? Ano, ano. S těmi žlutými proužky. Ano, přesně ten. A ještě růžové tam. Ano, ty taky. Jo, tak ten už nemám. Nevadí. Dámy a pánové, ctěné obecenstvo. Jelikož byly všechny trable v Poppylandu i ve skutečném světě vyřešeny a je na čase tyto
dva světy spojí. Zdravím vás všechny za zpívání finální písme, písně. Happy Musicus, Happy Endus, Maximus. Ba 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 ba